na panáka, Adrák! Co já, vole? Sporto! Adráplán! Ale, a co já dělal, ty vole? Toč ho! Toč ho! Další. Zvěř! Co já... Ale, ty vole, vemte to. Co já dělal, ty vole? Ty vole, jako to tady jsem přijedeš. Dejme k tomu, že se prostě přijedeš, jo. Já jsem prostě... Nemáš co pít, jako když jo. Tak jako panáčky, jeden, dva, jo. Nějakýho ty vole vodovoda, ty vole, jo. A ty vole, to tady může pachovat, jo. On to řekl hlavně, ty vole. Já to chtěl prolít sám, ale... Jo, jasně. to sílu, víš? Ale jelikož... Jelikož... Nech zbytěš, jo, a ty vole, jo. Ale jelikož jsem vzal nějakého panáčka... A tudíž. Jsem na mrtku. Počkejte, vole. Tudíž jsem stál. Kde jde? A Počkej, vole. A tudíž jsem tu teda v tolika lidech. Co to meleš? Já nevím, vole. A v tolika lidech jsem tady teda jako sundal. Držo. A v tolika lidech teda jsem tu sundal, vole. Co jsi sundal? Jako byš to teda. Budu ho. Jako byš tu panáčka jednoho, samozřejmě. Ale tudíž jsem se dostal do situace, když jsem se dostal do nachcání. A jelikož jsem se nachcal, tudíž, takže z toho, že jsem se nachcal, tak tudíž vyplývá, že jsem v hovnech. No to seš. A jelikož jsem v hovnech, tak jsem v prdeli. To je kretén. A nevím, vole. Nezač, vole, Magore. Tudíž ještě Magor. Dej sem jednou retrievera. Já mám retrievera, vole. Dělej jeden Já straně necítím, vole. Ty pohled. Já bych chtěl Dělej panáka. kreté. Je panáka, mám si pohodit seru, vole. YouTube ty vole. Jak není panák, ty vole. Pošli to hory na mě, vole. Dám si panáka, kdyby fotra vyšeli, vole. To jistě. Tak já mám dobré, odpočuju. Prostě chlap 4-2. Dneska ráno jsem se probudil, ty vole, nemálo jsem zmaskal míru. Takže jsem možná chtěl, ale jenom možná. A jako jo, ty vole, jako když jste tady na chlase. To mi bylo největší, největší. A to jsem jenom možná chtěl. A netoč mě, vole. Toč to. Netočím. A netoč mě, vole. Dělej pizza. Zase jsem v hlavní roli, vole. Já už to nebaví chudej v hlavní roli, ty vole. Kretén. Tak jako neříkám, nejsem jako taky. Někdo musí v hlavní roli, ty vole. My zahoukneme k domu, tak šupem nahoru. Já, ty vole. Dobrý, no. Ne, nepojď. Kozičky. Nedoč se. Kozičky prdělky. Pořádně. Vyjeď za gorku, vole. A pojď se. Serby, Dělej kretén. pamatuj se. Dospější sekretár. Serby, ty vole, pamatuj se, ne, nebuď jako já. Nebuď jako já. Au. Serby do píče. A to je strašný zvák, že budu někdy opytal. A teď se si chtěl říct já, prosím tě. Kozičky má dobrý, ale kozičky má lepší než ty. Au. Jau, au. Prdele. Dej závěr. Dělej, ukaže. Kozy ven, kozy. Dobrý kozíš ty. Lidi na netu, čumte. Ale jdeme dovnitř. Jdeme jdeme dovnitř. Hele, z profilu. Ale už se Ale
Já nechci to sebrat. Neboj, ksik tam není vidět. A každý ví, jak je Já to malý. jsem zabíjel kozy. Každý ví, jak je to malý, tak koho to je? Hele, ty se to dá pod prdě do Hej, píče. hajsla. Já ti zapnu. Dobře, Počkej, toč to. Toč to. Toč to. Zapínání pod prdy v cílu přenosu. Hej, hajzle. Do prdele, kurva hovno. Já to zapnu. Jdi do prdele, kretére, toč to. Já tě nepoznala. Markore. Kretére. Kurva. Sorry. Promiň, Pavlík. Serví, nechovej se jak trepen, jdeme. Já nemám lístek. Serví, dělej, dovnitř, smazej. Nech to, ty nejpůjď kozy, vole. Já to točím. Kozy. A co mě, Asi vole? tak. Kozy, vole. Serví, do píčiny. Ty vlastně mě fotil, ty vole. Ale hovno. Dělej, serví, dovnitř, já bych ten půjď. Mě nefoť, vole. Já nemám lístek svůj. Hovno.